Sedmička nic neumí. Thank you.
Pojďte,
jsem to slyšel. Já si tak přikrát. A já to.
26. Problém máme, jak to nejde.
Zápas byl opatrný. Dobří. Thank you.
Ok, vamos, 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 vam
Jenom se zavazujeme. Já už jsem zavazujeme. Zadně to!
Překlus. Ale on byl se naprsá, mohli mě takhle běhali v tom sokole. Bazán, už to je bazán, jak se prchá. Jako David. Nemá vod! Tak, nebo! Pojďme ti! Pojďme ti! Pojďme ti! Pojďme Kamížová. Jo,
máš prdel, ty vole! Tak ho vidíte tam, ty vole, to kurvý hodinu. Thank you.
Ale stejně vyhrávat, je to jedno, že jo?
mám rád. Já myslím, že dnešní zápas soupeř, ač to tak nevypadá podle výsledku, byl velice vyrovnaný. My jsme do 30. minuty, kdy si myslím, že jsme fyzicky ještě všichni mohli naplno, tak jsme ho jako porážili, přehrávali, ale druhou půlku už bylo vidět, že nám docházely baterky, ale soupeř klobouk dolů, ty vydrželi celý zápas, sice jako z jejich strany nějaký nedorazy nebo nepřesnosti srážili a nám se naopak všechno povedlo, všechny ty zakončení, které v některých zápasech třeba nevycházejí, nám tam spadly na první dobrou, což nás jako nakoplo ze začátku a už jsme si udrželi to vedení. Jsou baní štyřitíři tady, víš, proto mají takovou kondici. Já, to bude naběhaný. Takže
Po Trutnou jsme dojížděli dneska do Vlašimi, takže jsme tým připravovali, jak sobotu o víkendu hrál náš soupeř Vlašim, prohráli doma se Svitavama 5-0, takže jsme na to soupeře tedy připravený. Samozřejmě nechtěli jsme ho potřenit, samozřejmě chtěli jsme napravit první poločas Trutnova a vrátit se k hře, kde ty parametry v druhém poločase v Trutnově už něco malinko snesli tu naši představu, takže jsme v tom, myslím, tady těch 30 minut, myslím, že to bylo vidět, že to soupeře jsme k ničemu nepustili. Samozřejmě, že nějaký náznaky tam měl, hlavně měl nebezpečný centry z jakýkoliv strany, zleva, zprava, to měl dostatečně, ale my jsme si myslím, že jsme si toho pohlídali, ale paradoxem je, že jediná taková situace s tím toho prvního poločasu je inkasovaná branka, kde si myslím, že trošku toho soupeře jsme zvedli a myslím, že v druhé půli to bylo vidět, že těch 20 minut, kde oni dali na 5-2, natož mohli dát na 5-3, kde Kuba Novák to vykopl z brankový čáry, tak tam se to mohlo, to utkání si myslím, i z nějakých okolností změnit, ale dali jsme 6. branku a to utkání úplně zlomila, takže klukům patří dík, samozřejmě, že nějaké chybičky se tam najdou, ale myslím, že jsme se rehabilitovali za utkání v Trutnově a doufám, že ten nastolený trend bude pokračovat teďka v sobotu, kdy přivítáme Vyšehrad, takže říkám, klukům patří poděkování a budeme se těšit na sobotu na Vyšehrad, tak kde bychom chtěli ty 3 body potvrdit s Vlašimi a nechat si je doma. Takže z mé strany to je všechno, takže kluckům ještě děkuju a uvidíme se v sobotu. Tak dnešní zápas spokojené, samozřejmě 3 body, 7 střelených branek, ale upřímně spokojený můžeme být tak s první půl hodinou. Pak jsme se trošku stáli, trochu nepochopitelně, chtěli jsme podržet balón, trošku si odpočinout v tomhletom nelidském vedru a dusnu. Soupeř toho dokázal využít, přímáč k nás kvápnu, dostali jsme šatnový gól, úplně zbytečný, mizerný, který nějakým způsobem, sice to znění blbě, ale do stavu 5-1 mohl je dostat na koně, protože ten výsledek byl asi o tom, že my jsme proměňovali šance, dokázali jsme to, ale ten soupeř měl spoustu příležitostí, spoustu centrovaných balónů do vápna, který nedokázalo zakončit, takže to bylo takový ošidný vedení, vachrlatý docela. V poločase jsme se na to připravovali, že není ten zápas jakoby rozhodnutý, nebo neměli bychom to podceňovat a zkomplikovat si ho za takového stavu a stalo se. Dostali jsme brzký gól na 5-2. Potom jsme vykopávali z brankový čáry. Trošku musím říct, že kdyby to skončilo, bylo 5-3, tak jsme měli strach o výsledek. To je taková další věc. Naštěstí teda v poslední 4 hodině jsme se trošku dokázali uklidnit. Dali jsme 2 góly. Takže jako vítězství určitě zasloužený, ale máme o čem přemýšlet. Jsme si toho měli plný zuby, ty, kteří se zúčastňují tréninku více než pravidelně. Trošku nás taky sráží obrovský sebevědomí, který máme z přípravy. Sice trošku oprávněný, ale musíme to přibrzdit, protože si dovolujeme na hřišti věci, které bychom si za nějakých normálních okolností a musím říct ani na jaře v těch vypjatých zápasech, které jsme dokázali vyhrávat nebo bojovat o vítězství, tak jsme si nedovolili a dneska prostě jsme někde v oblacích, ale valná většina nebo nikdo není v takovém rozpoložení, aby si tohle to mohl dovolit. Ale klukům děkuju, 3 body jsme potřebovali po tom docela výbuchu v Trutnově, tak doufám, že na to navážeme i v sobotu. Tak všechno.